Krásný den, dámy a pánové. Vítejte v dalším díle pořadu 6F Talks. Dneska tady mám velice zajímavého hosta, který je absolventem Vysoké školy ekonomické a zároveň zakladatelem portálu Fakult.cz. Jeho jménem je Adam Plišťan. Vítej, Adame. Dobrý den, děkuju. Ty jsi absolvoval Vysokou školu ekonomickou, Fakultu podnikohospodářskou. Co ti VŠE dala do života? Já si myslím, že VŠE mě skvěle připravoval na praxi. Je to vlastně hlavně díky tomu, že VŠE má obrovský záběr oborů a opravdu student se může až během toho samotného studia formovat a rozhodnout se pro co, co ho baví, zjistit, co ho baví. A vlastně tahle široká možnost mi vlastně otevřela oči nahlídnout vlastně do spousty různých oborů, a kde jsem si potom vybral ten, který mě baví nejvíc, a v tom jsem se začal specializovat. To znamená nějakou průpravu, možnost vlastně nahlédnout i do praxe v mnoha předmětech, a díky tomu, že to je i prestižní škola, tak vlastně dalo by se, že mi otevírala dveře do různých zaměstnání. Když jsi přemýšlel, jakou vysokou školu si vybrat, věděl jsi už, že chceš podnikat, nebo měl jsi nějaký směr? Proč jsi vybral VŠE? Já jsem vlastně, když mi tenkrát bylo těch 18-19, tak jsem v tom hrozně plaval. Já jsem z Jeseníku a neznal jsem vlastně nikoho moc ve svém okolí, kdo by třeba VŠE studoval. Věděl jsem, že to je dobrá škola, ale o samotném studiu jsem nevěděl prakticky nic. Takže bylo to právě ta moje nerozhodnost na začátku, kdy jsem chtěl to rozhodnutí, na co se budu specializovat, posunout ještě o pár let, a vlastně věděl jsem, že VŠE nabízí hodně různých směrů, kam se potom můžu vyvíjet, takže proto jsem zvolil VŠE. Ty jsi během studia měl možnost vyjet na Erasmus, byl jsi v Dublinu jeden semestr. Co bylo tou nejzajímavější zkušeností na tomhle výjezdu? Je to asi poznání úplně jiné kultury. Irové jsou hodně takový přátelští, specifičtí, bych řekl. A co se týče toho samotného studia, tak úplně jiný přístup ke vzdělávání, bych řekl. Bylo to tam hodně zaměřené na eseje, bylo to víc o tom, jak se dá teorie aplikovat na praxi, nebylo to tolik o testech, ale spíš o diskuzi, o esejích, a tím pádem zase trošku jiný pohled na to vzdělávání, bych řekl. Pojďme se podívat na Fakult.cz. Mohl bys divákům, kteří Fakult neznají, krátce představit ten koncept? Určitě. Fakult.cz je univerzitní showroom. Je to vlastně přehled vysokých škol a fakult, ve kterém se snažíme představit nebo pomoct potenciálnímu studentovi, aby nahlédl do školy dřív než na první přednášce, aby si dokázal představit, jaké to studium zhruba bude. Fakult.cz funguje od ledna letošního. Jaké máte ambice do budoucna? No, my jsme chtěli v první fázi pokrýt samozřejmě co největší část českého trhu, protože jsme primárně zaměřeni na české studenty, nebo chceme pomáhat českým studentům. V druhé fázi, protože třeba studium zahraničí není zas tak náročné, pokud vlastně ten student ví, že ty možnosti má, tak bychom rádi začali pokrývat i potom blízké sousedy a do budoucna klidně celou Evropu. Super. Já jsem koukal na Fakult.cz, vy tam máte velice zajímavě zpracovány ty jednotlivé profily těch škol. Zatím tam jsou především soukromé školy, tak moje otázka směřuje na to, že kdybych byl já studentem, který se rozhoduje, na jakou vysokou školu jít, tak bych se rád podíval na váš portál. A otázka směřuje tím směrem, jakou mám já jako student záruku toho, že to zkrátka není jenom jakýsi klient, který si zaplatí dobrou prezentaci té školy, ale ve skutečnosti ta škola tak kvalitní není. To znamená, jaká je záruka moje toho, že ta škola je skutečně atraktivní, tak jak je tam prezentována? Jasně. Tak vlastně celá myšlenka fakultu vznikla na tom, že my chceme, aby studenti studovali tam, kde je to doopravdy bude bavit. My jsme taky bývalí studenti a proto vlastně chceme studentům pomáhat. Takže možná ta první záruka je to, že jsme taky lidi a nechceme nikoho klamat. A ta druhá je v tom, že my si vlastně děláme sami průzkum na těch vysokých školách, kdy chodíme za studenty, kteří tam už právě teďka studují. Ptáme se jich, co je na té škole baví, proč tam šli, co by třeba rádi věděli, když tam tenkrát šli. A potom, když se tvoří ten samotný profil, tak se snažíme s tou školou komunikovat, korigovat ji a vlastně dostávat tam ty relevantní věci pro studenty. Protože samozřejmě, když jsme tam napsali něco, co je hodně, co zní super, ale potom v konečném zadku nebude pravda, tak tam ten student přijde s falešnými představami a stejně na té škole nevydrží. Takže se snažíme, aby potom byl spokojený jak ten klient, tak samozřejmě i ten student. Zapojí se Vysoká škola ekonomická do Fakult.cz? No, my doufáme, že v nejbližší době ano. Super. Když se podíváme na školu jako takovou, na vysokou školu, co podle tebe dělá tou školu atraktivní, nebo je tomu kvalitní? Je to
Myslím si, že je to hodně, protože vysokou školu všichni studují, aby potom mohli pokračovat do nějaké praxe. Myslím si, že je dobré, pokud ta škola hodně s praxí je nějakým způsobem spojená, to znamená, že už během studia ty studenty zapojuje. Myslím si, že je to nějaký, ono se tomu říká, jako, nebo prostudentský přístup, říkáme tomu, kdy se vlastně, když ta škola chápe, že je tam kvůli těm studentům a že potom, když student sám oslovuje nějakého profesora nebo pedagoga, tak nemá pocit, že ho otravuje, protože ví, že jsou tam vlastně navzájem kvůli tomu, aby se celá společnost nějakým způsobem rozvíjela. Takže zejména ta příprava na praxi, ochota těch pedagogů a podle mě i podněcování nějaké vzájemné spolupráce, protože myslím si, že když lidi přijdou z těch středních škol, tak je důležité, aby na té vysoké škole se jakoby hodně propojovali, aby získali kontakty, které jim potom do budoucna budou užitečné, to znamená, aby škola podporovala i to, aby se studenti mezi sebou mohli potkávat, zbližovat se a tak dále. Kdybys měl srovnat státní školy a soukromí školy, jaký jsou podle tebe hlavní rozdíly a dejme tomu třeba výhody státní a výhody menší soukromí školy? Tak co se týče vlastně těch soukromých škol, tak si myslím, že panuje taková představa v České republice, že vlastně stačí si zaplatit diplom a to je všechno. Já sám jsem se přesvědčil v několika uplynulých týdnech nebo měsících, že to není pravda, že jsou opravdu školy, které jsou náročné, chtějí po těch studentech hodně. Na těch soukromých je to většinou ten individuální přístup, protože, jak jsi sám řekl, jsou to školy, které jsou poměrně malé, takže je možnost, aby se tam pedagogové těm studentům doopravdy věnovali a hlavně tam funguje hodně dobře to, o čem jsem mluvil před chvílí, že tam ti pedagogové chápou, že jsou tam kvůli těm studentům, protože oni vlastně platí školné a tím pádem bez nich by prostě tu práci neměli. Co se týče veřejných, tak veřejné vysoké školy těží z prestiže, většinou mají tu dlouhodobou historii, takže už to se vlastně, to je vlastně první záruka, která potom pomůže studentům nějakým způsobem získat zaměstnání. Takže řekl bych, že se možná tolik ani nemusí potom snažit, ale že díky tomu, že jsou tady stovky let v některých případech, tak už je to nějaká záruka kvality jak pro studenty, tak pro zaměstnavatele. Takže to bych řekl, že ta historie je jednou z jejich velkých výhod. A samozřejmě i tím, že mají dobré jméno v České republice, tak tam často učí špičkoví odborníci, to znamená i jakoby ten student se tam má možnost hodně naučit. Super. Kdybych teď se vrátil zpět do let, kdy se rozhoduješ o vysoké škole, co bys poradil zájemcům o vysokou školu, na co se zaměřit na té škole, na co se ptát třeba na té škole? Co jsou ty aspekty, které bych já měl zvažovat, pokud chci chodit na školu, která mě bude bavit hlavně? Jasně. Já trošku použiju myšlenku, kterou jsem slyšel včera, není úplně moje vlastní, ale bavil jsem se právě s člověkem, který doporučoval, aby student si šel třeba bezplatně vyzkoušet ještě před nástupem na vysokou školu to, co bude po té vysoké škole dělat, jestli ho to bude bavit, jestli ho bude bavit pohybovat se mezi lidma s tímhle vzděláním, jestli rozumí jejich řeči, jestli vlastně je to podobný typ lidí, jako je on. To znamená, zkusit si vlastně nanečisto tu práci, která mě potom čeká. V ideálním případě se podívat na fakult, abych věděl, jaká ta škola je. A možná kontaktovat současné studenty, abych zjistil, jak to doopravdy probíhá, jestli to, co ta škola třeba slibuje na svých webových stránkách a tak dále, si doopravdy platí. Uvedu příklad, drtivá většina škol v České republice slibuje individuální přístup, což je nevždy pravda. A já si třeba myslím, že to jakoby vůbec nevadí. Ne každý student potřebuje, aby se mu někdo individuálně věnoval. Naopak, když je tam obrovská masa lidí, tak to není ani možné, ale zase to může vést dalším věcem, jako je třeba networking, navazování vztahu a tak dále. Takže je akorát důležité, aby student věděl, do čeho doopravdy jde, a to většinou získá tím, že jde trošku pod povrch, že si nevezme jenom informace z webu nebo z nějakého letáku, ale se snaží bavit se s konkrétníma lidma a jít trošku jakoby pod povrch. Super. Adame, moc krát děkuju za rozhovor. Já taky děkuju. A vy odebírejte náš pořad 6F Talks.